Kliku dámského záchodu si koupil už minulý týden pan Martin Kacafírek. Nemá tam cedulku, Martine, promiň. To je ukázka toho, jak to nefunguje, ale protože je to v záběhu. Klika je tvoje, ale nebudeš si brát domů. Jo, je to tak, že věci budou vaše, ale budou tady. Bude to podobný princip, jako když si v zoo adoptujete zvířátko. Můžete se tam na něj chodit koukat, můžete se tím chlubit. Budete na to mít tu cedulku, ale zůstane tam, kde je. Já jsem chtěl ještě říct, že to takhle může fungovat, že nemusíme dražit. Pokud někdo z vás dostane nápad během příštího týdne nebo příštího roku, že se mu líbí zábradlí, tady ta konstrukce, část podlahy, část obložení, může přijít a může říct, mám takový nápad, že bych tady měl cedulku a Kája řekne, a to je pěkný nápad a můj nápad je, že ta cedulka stojí tolik a tolik korun. A nyní tady máme speciální věc, je to ten nouzový výchov. Vyvolávací cena 300 korun. 300 korun. Adéla. Adéla chce unikový východ. 350. Pája. Zdá se mi to, nebo známe všichni jménem? Neznáme jméno. To je Jirka Levá. Veřej kolik? Známe všichni. 400 korun. Jirka Levá. Weiser, tamhle pan Píša. Ano, 500, dá. Už to máme na 500. 500. Adéla. Píša. 600, pan 600. Píša. Dáša. 700. 700, Dáša. Ani nestíháme klepat. Kdo dál? Weiserovi. Který? Levá. Levá kolik? Ale kolik? 700 padé za levou Weiserovi. Adéla 1500, to je slovo, ano. 1500 za unikový východ. Adéla. 2500. 2500, unikový východ. Tam. Pan Píša. Poprvé. 2500, pan Píša za unikový východ. Po druhé. 2600. 2600. Já vidím, že se teda Adéla trápí, ale taky to chceš, vidí ty dveře. 3. Pan Píše naznačuje 3 takhle cedulky, ano, to tak dělá decentně. Tak připojí se ještě někdo tady, nebo se budu jenom překřikovat. 3000 unikový východ. 3000, pan Píše unikový východ poprvé. A rovnou. 3-2. 3-2 Adéla. Adéla se vzdává svého komfortu a veškeré peníze, které dostane z mateřské, bude dávat na veřej unikového východu. Nebudeš mít na pembrsky, budeš normálně vyvažovat. 3-2. 3,5, pan Píša 3,5, poprvé unikový východ pro pana Píšu za 3,5, po druhé Adélo unikový východ pro pana Píšu za 3,5, to bylo po třetí. Já píšu smlouvu s Petrem Píšou. Pan Píša, bude to kontrolovatelné, pokud někdo bude mít pocit, že se musí zeptat, co se s těmi penězmi stalo. Karolina bude k dispozici ve své kanceláři, kde jste dneska všichni byli.